Veselý a rozpustilý. Právě takový má být správný fašank a přesně takový také byl v moravském Žižkově. Masopustní průvod masek se tu pravidelně schází před kulturním domem, odkud se vydává na obchůzku obcí. Samozřejmostí jsou zastávky u místního starosty a u rodin stárků. Nebo takovou klobásu, co sa s ní třikrát opášu. Já vás vítám u nás v Moravském Žižkově na fašanku, již tradičním, je to myslím, že 11. ročník. Fašank pořádá Žižkoviánek, náš dětský folklorní soubor. Nyní si vlastně fašankový průvod přišel ke mně pro povolení, aby mohl provozovat tady tu zábavu. A teď vlastně navštíví naše stárky a stárky a myslím si, že posledním místem bude paní místostarostka. Masopust je období mezi Vánocemi a postní dobou. Má své typické zvyklosti, které se nesou v rozverném duchu. Dětská na botečky, dám na tabáček, obráceně teda. Pravda. Díky. Pěkně, děkujeme, šťastnou cestu. A ještě projďte tak třikrát. A bacha, na konci dílu jsou policajti, jo, bacha. Ale už opravdový. Ale opravdový. My tady vlastně s kolegama, co jsou tady vedle mě, vlastně máme takovou povinnost zastavovat ty auta, které jezdí kolem. Vlastně, když někdo zastaví nebo nezastaví, to už je na nich. Ti, kteří zastaví, tak vlastně poprosíme o nějakou tu korunu na Žižkoviánek, to je ten soubor, který to vlastně pořádá tady tu akci, takže na nějaký kroj nebo na nové boty, jak říká kolega, na tabáček třeba, jo, takže děláme si z toho vyloženě srandu, ale vyloženě, aby jsme nějak zasponzorovali ten folklorní soubor Žižkoviánek. Byl to právě folklorní soubor Žižkoviánek, který v moravském Žižkově znovu obnovil tradici fašanku. Vznikla vlastně tím, že byl založený soubor Žižkoviánek a jeho vedoucí tady tyto zvyky vždycky někde dodržoval, takže jsme je zavedli i u nás v Žižkově. A musím říct, že se to ujalo a že už každý rok vlastně stárkovské rodiny počítají s tím, že budou poctěny tady tím fašaňkovým průvodem a že je navštívíme. Vlastně tím jim přeneseme do domu zdraví, štěstí a lásku. To je vlastně smysl tady toho fašaňku. A je to vlastně takové zakončení před postní dobou, před Velikonocemi. Program začíná tím, že se sejdeme u kulturního domu, všechny masky, kdo chce jít, ale i lidé normálně v civilním oblečení. Potom jdeme ke starostovi pro právo obchůzky, bez toho vlastně bychom ani správně neměli tu dědinu obcházet. A po udělení toho práva obchůzky, tak jdeme do jednotlivých stárkovských rodin. Letos třeba navštívíme místo jedné stárkovské rodiny, protože nejsou doma, tak navštívíme i naši místostarostku. A potom poslední zastávka, taková tradiční, bývá u restaurace Maděříč, protože tam jsme vždycky taky srdečně zvaní. No a na závěr program končí tím, že jdeme na solo, kde se zatancují fašaňkové tance, snažíme se do nich zahrnout vlastně co nejvíc veřejnosti, aby si to taky zkusili, a pak pochováme basu za komentáře vlastně faráře a kostelníka. Fašankové oslavy se nesou zejména v duchu veselý a rozpustilé nálady a samozřejmě také hudby a tance. A právě o tu hudební složku se tu postarala cymbálová muzika Žižkoviánci. Cymbálová muzika souboru Žižkoviánek z Moravského Žižkova a říká se vlastně jim taky Žižkoviánci. No a je nás celkem 9, no se mnou 9, jinak 8 členů. Hrajeme spolu už asi, já nevím, 3 roky, začalo to na Vánoce, prvním vánočním vystoupením u stromu tady v Moravském Žižkově, a tak se snažíme jako hrát, zpívat, bavit se, hlavně se máme moc rádi se scházíme, baví nás to a to je na tím to nejdůležitější.